Já vždycky říkám, že ten, kdo nepodniká v místě, kde žije, tak potom mu nezáleží na těch lidech okolo, na tom folkloru, jo, to všechno ty korporace vůbec nezajímá. Oni mají na prvním místě zisk, na druhém místě zisk a na třetím místě zisk. A pak možná, jako třeba Shell, tak buduje infrastrukturu na Madagaskaru, protože dostali za úkol vybudovat tam nemocnice, cesty a školy, aby jim prodloužili těžební práva. Tak ano, tak za tím ziskem, ziskem a ziskem je nějaká škola, nějaká cesta a nějaká nemocnice. Ano, je to tak. Máme tady i nějaké mecenáše a filantropy, ale to jsou všechno jenom zlomky těch zisků a zisků a zisků. Takže takovou roli v tom hrajou prachy.